Nazdárek lidičky. Nejspíš většina z vás zná filmovou trilogii Pána prstenů od režiséra Petra Jacksona. Proto bych vám s velkou radostí představil Sošku Witchkinga, ohrožujícího Froda Pitlíka. Při pohledu na Sošku se vám zaručeně zatají dech, protože okamžitě vyplouvá na povrch dramatická vzpomínka, kdy Frodo je ve smrtelném ohrožení. Jedná se o zachycený moment z pána prstenů. Společenstvo prstenů a soška byla vytvořena k 20. výročí. S manželkou jsme nedokázali odolat pokušení a museli jsme si tento unikátní kousek pořídit do sbírky. Na sošce pracovalo studio Veta. Byla vyrobena z polystounu v měřítku 1 6 a váží lehce pod 4,5 kg. Jedná se o limitovanou edici. Po světě brouzdá pouhých 700 kusů. Na výšku měří 41 cm, na šířku má nějakých 36 cm a hloubka je 24 cm. Myslím, že se jedná o úžasné umělecké dílo. Podle vynaloženého času sochařství to vypadalo, že to vyjde jako mistrovská kolekce a jsem opravdu rád, že se tak nestalo a mohli jsme za poměrně rozumný peníz pořídit tak překrásný skvost. Sochařka jen Vanley, Udělala opravdu velký kus práce a stálo to za to, když se podíváte do tváře Witch Kinga, máte v ní tolik realismu, až z toho mrazí, je to fakt úchvatně děsivé. Použitý ton barev je velmi povedený, způsob jakým byly vytvořeny vlasy a koruna je také na vysoké úrovni. Dýka v jeho levé ruce vypadá skutečně, můžete si dokonce všimnout vytvořeného kování na jejím povrchu. Na ukazováčku si můžete všimnout prstenu a převislé rukávy má zdobené krajkou. Stejně tak na bílém hábitu můžete vidět v oblasti hrudníku různé ozdobné ornamenty. Kolem pasu má opasek, na něm je zavěšený obouruční meč a pouzdro pro dýku. Stvárnění Frodova obličeje z různých úhlů lehce pokulhává a trošku to kazí celkový dojem. Celkově hobit zpočátku působí o něco jednodušeji, ale čím více času vynaložíte hledáním jednotlivých detailů, tak zaručeně jich několik najdete. Například detailní vzor na koncích jeho koženého pláště a rukávu. Jde vidět, že je místy špinavý, stejně jako je špina na loktech, kolenou a nohou. Frodovi oči září modrým kontrastem. Opravdu, to vypadá jako použití eterické mlhy, kterou je pohlcen. Je to mimořádně účinný efekt a dobaruje tak tajemnou scénu, kdy půlčík byl už pohlcen světem přízraku díky nasazení prstenu moci. Protože se jedná o dvě důležité postavy a ke všemu je to velmi ikonická scéna, tak už jen z principu se musí jednat o umělecké dílo. Domnívám se, že se jedná o kousek, který bude časem velmi vyhledávaný mezi sběrateli a budou litovat promeškání tak povedeného výtvoru. Jsem velice rád, že mi zrovna tahle mrška neproklouzla mezi prsty a uvidíme, čím se Veta pochlubí v následujících letech. Na svém kontě už mají opravdu dosti pozoruhodných kousků. Tak jsme na konci dnešního videa. Doufám, že se vám video líbilo. Děkuji všem, co mě odebíráte. Mějte se krásně a brzy naslyšenou u dalšího videa. Čau.